sám, vole. Můžeme si no, druhý se k tím předkem, ty vole, to koukáš, to vem, ty vole. Cože? To děláš ty posilovně, ty vole, tam chodí, ty vole, uklíze, ty vole, co tam děláš, ty vole. Tady vám to ještě jednou, tady to chci. Ty nohy, vole, to vem špičkou. Seďákem to rozsekni, ty vole. Nohy je do široka tak. Je ono. No, a rozpáči, ty vole. Tak vidíš, ty posledně uklíze, ty vole, co on tam dělá, ty vole, ty vole. Já bych tě tam chtěl vidět. Mě? Si mě hráte to tam nazvedá, co ty nazveš za měsíc, ty vole, ne, ty vole. No ale on se netrefí. Dej si tam ten klínek, vole. Ale A já jsem tam tak právě... nějakou hodnotu, víte, Napsal jsem tam na Google tady ty mrtky dole, víš. A jaký máš kožený? Nebo jeden stejnej. A psali tam, že to je broušený stříbro a že stojí 6 talířů, víš co. To je jako je to Ečko nebo já nevím Bčko. To jsou měsíce. Já mám B, takže to je únor. Já jsem třeba zadával taky toho Bradleyho. 13. blbost, ne? Ale to bude nějaký třeba den, vole, no, nebo něco je rok, ale nejkos, to bys musel podívat na tu wiki, že jo. Já jsem to tam taky našel tohle. Tak podívej. Nebudeš mít na tom.